Tak máme tady novinku. Apetikur je to nápoj plný bílkovin a vlákniny, který zamezí přejídání. Chutě k jídlu a častý jezení bez pocitu hladu. Častější jako si nedostatek bílkovin a vlákniny. Pokud se vám nedaří chutnat, je to být jeden z 150. A má příchod mango. Ne. Zároveň má hladkou konzistenci a výborně chutná. Můžeš klidně už užít ten. A ty jsi nevzal burgery? No, Kámo, je zdroj kvalitních bílkovin a vlákniny, dolní hladina krevního cukru, žádné enzymové výstřely, doplní důležité živiny. Přejída, nenáročná, rychlá příprava, žádná umělá sladidla. Slazeno pouze stéví a přírodní aroma. Taktéž vláknina podpoří trávení. To mají za vychytat.